Dobré dopoledne, dámy a pánové, je středa 4.3. a my vás opět vítáme z našeho letňanského online studia TZB Info a ESTAF, odkud otevíráme už druhý den veletrhu Aquaterm Praha 2020. I dnešek bude plný velmi zajímavých témat, kterými nás provedou naši milí a neméně zajímaví hosté. A tím prvním, koho přivítáme, bude odborník na slovo zatý, zástupce společnosti FV Plast, pan Tomáš Pavlok. Dobrý den. Dobrý den. Já se hned na začátek zeptám, téma, které vlastně prezentujete v doprovodném programu i tady na veletrhu, vytápění a chlazení, řešení v jednom. Co to je a pro jaké budovy nebo objekty se vůbec tento typ řešení hodí? Naše společnost tady na letošním veletrhu chce akcentovat dvě témata. Jedno téma je 30 let společnosti, k tomu se jistě dál dostaneme. A to druhé je právě celoplošné vytápění nebo chlazení s zaměřením na stropní, chladící a topné prvky FV klima, což je náš sortiment, který je určen pro tento způsob vlastně vytápění nebo chlazení. Jedná se vlastně o registry, které se zabudovávají do stropní konstrukce. Těch systémů může být celá řada. My tady se bavíme o systému, který se používá primárně pod nebo nad sádrokartonové podhledy na sádrokartonovou konstrukci. A tyto registry, které umožňují dobrý a kvalitní přenos tepla v zimním období a chladu, řeknu-li laicky, v letním období, zajišťují kvalitní klima pro uživatele takovýchto prostor. Jasně. S čím by měl projektant, který plánuje výstavbu budovy a chystá nějaké podmínky, s jakýma podmínkami by měl počítat, pokud už dopředu ví, že tento systém chce použít? Já bych kladl důraz samozřejmě na správný návrh a správný návrh všech topných chladicích systémů začíná výpočtem tepelných ztrát pro režim topení, potažmo tepelných zisků pro režim chlazení. Takže je důležité, aby jsme my jako třeba pomocníci při tom návrhu dostali k dispozici tyto údaje. Dále je důležité vzít do úvahy také způsob provozování jednotlivých místností, převážně v režimu chlazení, protože tento režim chlazení je chlazení, kdy nedochází, tak jako u klasické klimatizační jednotky, k odvodu kondenzátu ze studených povrchů těch vnitřních klimatizačních jednotek, tak je potřeba znát způsob provozování místností a trošku zohlednit případnou tvorbu vlhkosti v místnosti a podobně. Z tohoto titulu my někdy doporučujeme tyto systémy doplnit o nějakou řízenou rekuperaci nebo větrání, aby se zajistila i kvalita z hlediska vlhkosti vnitřního prostředí při používání našich systémů. No a dále jsou to některé drobné konstrukční detaily, jako pokud používám sádrokartonový podhled, abych měl dostatek místa na umístění toho podhledu a podobně. To znamená, tady je benefitní v tomhle případě to, že dopředu znám účel místnosti a dokážu plánovat, co se v ní bude odehrávat. Když to řeknu laicky. Určitě pro běžný standardní místnosti, řeknu obytný, kancelářský, asi není potřeba s něčím extrémním se dál zabývat. Horší je, pokud by, teď jsme například řešili vzorkovnu pro prodejce, který vystavuje prvky koupelnové, kde je předpoklad, že mám-li funkční vzorovou koupelnu, včetně napuštěné vany, tak tam bude vyšší tvorba vlhkosti, tak je potřeba v takovémhle případě počítat i s tím letím. A teď úplně naopak. Když se dostaneme do situace, že projektant nemá možnost tu výstavbu ovlivnit a jedná se o starou zástavbu, řekněme, přesto investor chce použít tenhle systém. Na co se má připravit? Je to možný, není to možný, podmínky? Tak pokud se jedná o nějakou rekonstrukci, tak pak je důležité, zase se vrátím k těm tepelným ztrátám, potažmo tepelným ziskům, protože nízkoteplotní systémy z hlediska topení, jako je třeba podlahový topný systém nebo i stropní plošní systém, má omezenou možnost přenosu výkonu tepelného svojí plochou. Přenáším výkon přes danou plochu, to plochu mám jasně danou. A tyto systémy se výhodně dají používat v současné době právě proto, že jednak normy jsou přísnější a jednak sami lidi chtějí jako mít lépe zateplenou obálku budovy. Lépe zateplená obálka taky ochrání tu místnost i v tom letním režimu, takže díky vlastnostem konstrukcí u současné výstavby nebývá problém přenést dostatečně zdroj nebo tepelný výkon i chladící výkon do dané místnosti. V momentě, kdybych se bavil o rekonstrukci nějakého starého objektu, pak je potřeba o to pečlivěji spočítat ty tepelné ztráty, potažmo tepelné zisky takto rekonstruovaného objektu. Jaký zdroj je obecně nejvhodnější vlastně
pro ten celý systém? My vidíme velikou výhodu používání našich systémů s takovým zdrojem, který umí jak topit, tak chladit. Topit v zimním období, jasně, chladit v letním období. A v současné době je na trhu řada výrobců tepelných čerpadel, který takovéto prvky, zdroje tepla a chladu nabízejí. A tím, že mám na svůj objekt jeden zdroj, na ten můžu napojit náš systém stropního topení a chlazení, tak mám jeden systém, jeden zdroj a mám vyřešen problematiku, vlastně ucelenou problematiku tepelně vlhkostního mikroklimatu, pokud ještě to zvážím třeba s nějakou rekuperací, jak jsem se bavil na začátku. Takže poměrně jednoduchý, jedna starost. Ano. Je tenhle ten systém i vhodný pro nástavby, řekněme u bytových domů? Pokud bych se bavil o nástavbě v bytovém domě, tak parametricky si myslím, není žádný problém, protože zase ta nástavba se bude provádět současnou technologií, to znamená tepelně technické parametry, obálky té nástavby budou splňovat veškeré současné kritéria a tam předpokládám, že snadno přeneseme požadovaný tepelný nebo chladící výkon. Otázka jenom zůstává, na jaký zdroj právě by se systém napojoval. Pokud by nástavba byla řešena tak, že bude mít svůj zase samostatný zdroj, zase v podobě nějakého tepelného čerpadla například, dá se pro jeho umístění využít i střecha té nástavby, pokud se bavíme o nástavbě s plochou střechou, tak nevidím problém. My jsme se obecně bavili předtím, než jsme šli do vysílání, že je potíž, co se týče těchto obytných domů, paneláků, většinou nemožnost dohodnout se v SOJM a tak dál. Je tohle, co se týče oproti té technické stránce, vlastně zásadní potíž, dalo by se říct. Určitě. Ta nejednatelnost. Jakoby ve všem, kde funguje společenské vlastnictví jednotek. Jasně. Na druhou stranu, pokud už by se bavili o té nástavbě na existující dům a už společenské vlastnictví jednotek odsouhlasí, že něco vyroste na střeše jakoby v podobě nástavby, tak si myslím, že právě díky tomu, že se můžou napojit individuálně ty vzniklé bytové jednotky, tak na ten zdroj, kde já vidím nejvyšší komplikaci, jak napojit ten zdroj na ty naše systémy, tak pak je to bez problémů. Jasně. Vy tady na Aquatermu slavíte 30. narozeniny, takže všechno nejlepší od nás. Vy jste stále ještě česká firma, ano. Stále jste vlastně od prvopočátku u zrodu a u vývoje trubek vodovodních, interiérových. Na tom trhu se mnohé změnilo, na systému, na kvalitě, na ceně, na způsobu prodeje. Co chystáte nového? Čem se chystáte inovovat? V čem budete nepřekonatelní i dále? Je to tak, já bych v rámci trošku toho historického exkurzu zdůraznil, že firma EV Plast vznikla před 30 lety právě jakožto výrobce plastových potrubních systémů pro distribuci vody v objektech. Byli jsme mezi prvními vůbec v tomto regionu evropském, který jsme začali vyrábět takzvané PPR trubky, což je polypropylen, random copolymer materiál. I v tomto, jak jste říkal, dochází k velkému vývoji. V tomto sortimentu v současné době se snažíme nabízet převážně potrubní systémy už zase z novějšího inovovaného polypropylénu, takzvaného PPRCT. Ale co se mi líbí na společnosti EV Plast je to, že jak si kouká opravdu do budoucnosti, a v podstatě si uvědomila, že je vhodné a užitečné využít svoje know-how pro výrobu kvalitních potrubních systémů a použít je i v ostatních segmentech trhu. Takže zhruba od 10. let našeho století právě firma EV Plast přišla s výrobou plastového potrubí pro podlahové topné systémy. Zároveň nenabízíme jenom samotné trubky, řečeno zjednodušeně, ale ucelený systém, včetně systémových desek, rozdělovačů, regulace a podobně. No a stejně tak relativně nově nabízíme teď ty chladící a topné stropní systémy pod názvem FV Klima a to je důvod, proč tady tento rok klademe důraz na tento systém. My tím trošku chceme přispět k té celospolečenské poptávce po ochraně životního prostředí, protože, jak jsem se zmínil, ideální spojení našich systémů je s tepelnými čerpadly a tepelné čerpadlo je zdroj považován za jednak energeticky úsporný a za takzvaně zelený. A díky tomu, že vlastně tepelné čerpadlo v režimu topení, když topí na nízké teploty, pracuje nejúčinněji a naše systémy umožní předávat tu energii právě v režimu nízkých teplot,
analogicky v režimu chlazení pracujeme s vysokými teplotami chladící vody a zase takto fungující zdroj pracuje energeticky úsporně a účinně, tak tím se snažíme přispět k tomuto tématu ochrany životního prostředí. Na druhou stranu, mě osobně trošku mrzí, že celospolečensky se hodně a hodně diskutuje o ochraně venkovního životního prostředí, ale až 90% času my všichni tady trávíme někde v interiéru. A ochrana nebo kvalita životního prostředí uvnitř budov si myslím je téma, který by se mělo ještě více také zdůrazňovat. A jsem rád, že našimi chladícími prvky EV Klima přispíváme i k této problematice, protože je rozdíl, jestli přijdete do klimatizované místnosti, kde nic neslyšíte, nefouká na vás žádný studený vzduch, žádný průvan, tak jako z klasických klimatizačních jednotek, tak jsem rád, že můžeme přispět i k tomuto tématu a omezujeme takzvaný syndrom nemocných budov. Nám nezbývá, než doufat, že se vám tohle povede, těšit se na to, až se uvidíme příště. Já vám moc krát děkuju, pane Pavlouku, zatím. Já děkuju za pozvání a těším se na shledanou. Byť se s váma musím rozloučit, tak nikam neodcházejte, protože za chvilku tu bude kolega Olda Rail s inovativníma věcma, co se týče větrání budov. Zůstaňte s námi a mějte se fajn.